To je velmi zajímavá otázka. My dobře víme, že mezi malými dětmi se koronavirus poměrně šíří. Na druhou stranu, oni nejsou tolik infekční vůči osobám kolem a přenos na dospělou populaci také není takový jako u větších a vyšších věkových kategorií. To znamená, když se na to podíváme čistě prakticky, tak v řadě zemí se nepoužívají roušky u dětí do 10 let věku, někdy do 12 let věku, ale naopak ti, kteří jsou už na druhém stupni, tak mohou vylučovat virus úplně stejně intenzivně jako dospělí. V praxi to vypadá ale tak, že se nejčastěji nakazíme při různých aktivitách v barech, při karavke, při zpívání, když nedodržujeme úplně dobře vzdálenosti. Ale pak je to řada aktivity sportovních v různých klubech, spíše těch, které jsou amatérské. A tady máme řadu důkazů z České republiky, v kolika případech došlo k nákaze třeba i v mládežnických klubech a kolektivech.